Vážený pane profesore Hobzo, honorábiles, vážení akademičtí občané přírodovědecké fakulty Palackého univerzity. Když mě pan profesor Hobza požádal, já tady mám vyzval, ale tomu se brání, na základě vám známé okolnosti k přednášce na vaší fakultě odmítnutí nepřicházelo v úvahu. Vůbec mi to nenapadlo. Ovšem spolu se souhlasem jsem upadl do značných pochybností. Především jsem si uvědomoval, že při srovnání s laureáty České hlavy, kteří vás už oslovili a jistě i s těmi, kteří k vám budou hovořit, vybočuji z řady. Nejsem vědec. Jen občas jsem se dotýkal výzkumu aplikovaného. Druhou pochybností bylo vědomí, že nejsem chemik. Obě zmíněné okolnosti vzbudily třetí nejistotu, no o co se s vámi, přírodovědci, chemiky, mohu podělit. Bylo mi jasné, že nemohu hovořit ani o chemii, ani přednášet o svém oboru. Rozhodnout jsem se ovšem musel, protože pan profesor záhy naléhal, abych mu sdělil název přednášky. Aktivoval jsem své zbylé šedé mozkové buňky a vy víte dobře, kolik jich denně, kolik milionů jich denně ubývá. A když to dáte do souvislosti s mým věkem, tak vám jasné, kolik mi jich ještě zbylo. Zvolil jsem téma. Vybral jsem jich několik a chtěl jsem nabídnout panu profesorovi jich několik, ale když jsme telefonovali a já jsem mu navrhl to první, tak mě přerušil, k těm dalším už nedošlo. A to první bylo chemie života. Uvážil jsem, že ocenění, které mě přivedlo mezi vás, pramení z mé 60. leté lékařské praxe. Právě před měsícem, 15. března, to bylo 60 let. Co jsem promoval. A, a z těch 60 let jsem 50 let věnoval založení, institucionalizaci a rozvoji oboru, který v tehdejším Československu neexistoval. Dětské onkologii. Uvědomil jsem si, že jsem nebyl oceněn za vědeckou práci, ale za nápad. Za nápad vytvořit z ničeho, bez tradice. A víte, že jít bez tradice je vždycky těžké, něco nového a pak už v úvozovkách jen nápad realizovat. V čem ta realizace spočívala a jaké jsou její výsledky? Osudy s houbnými nádory nemocných dětí byly v 60. letech minulého století tristní. První léta mého úsilí, přijímaného zpočátku mým okolím s nedůvěrou, Provázely neúspěchy. Umíralo 97 malých pacientů. Dovolte mi doložit tehdejší situaci několika příklady nemocných dětí. Vidíte dítě se zhoubným nádorem sítnice, retinoblastom se jmenuje. Tady vidíte dítě se zhoubným pojivovým nádorem, tedy sarkomem v tváře. Tady vidíte pacienta s rozeným nádorem ledviny. Na dalším obrázku pacienta vidíte už i ten obličej toho těžce nemocného dítěte se zhoubným embryonálním nádorem jater. Kdybyste nevěděli, o čem povídám, jistě byste mohli usoudit, že jde o mladistvou těhotnou. Nikoliv šlo o pacientku se zhoubným nádorem vaječníku, který vážil 8 kilogramů. A tady vidíte, to dole je jedno stehno a to druhé je druhé stehno chlapce se zhoubným nádorem kosti. Chci tím jenom naznačit, abyste viděli, v jaké situaci jsem pracoval, do jaké situace jsem vstupoval. Ale byla to pro mě tenkrát výzva a ta dospěla v současné době k tomu, že vyléčíme 83 nemocných dětí. A tak si myslím, že oceněn byl po počátečním nápadu onen 80 rozdíl vyléčitelnosti, který přes veškeré, uh, veškeré překážky, uh, které bylo třeba překonat, stál přeci jenom za to. Ale to už se dostávám k podstatě dnešní úvahy. Neodmyslitelnou součástí mého úsilí pracovního, ale i osobního, byla neustálá konfrontace života, umírání a smrti. Navíc s umíráním a smrtí dětí a s neštěstím jejich rodičů. Jistě nemusím zdůrazňovat psychický dopad a emocionální reakce na postižené, ale i dopad opakujících se osobních tragédií na mojí mysl, i na moji duši. Tak mě už od medicínského mládí vzrušovaly úvahy o fenoménu života a fenoménu smrti. Pro smrt dítěte ale už přestávalo v té době platit ono staré, pán Bůh dal, pán Bůh vzal. Moje snaha byla o životu, protože život je nejvyšší a svrchované je kritérium, zvláště v současnosti ve které se spolu s časem ztrácí hodnoty a nežádoucím směrem posouvají standardy. Proto jsem zvolil pro dnešní sdělení téma života. A protože jsem na části chemické fakultě, potřeboval jsem alespoň náznakem se dotknout chemie. Její definici jsem si přečetl v encyklopedickém slovníku. Chemie je exaktní přírodní vědou o přeměnách látek na úrovni jejich strukturálních částic typu atomů a molekul, to je o chemických reakcích a o jevech, které tyto přeměny doprovázejí, výměny energie mezi reagující soustavou a jejím okolím a změny vlastností soustav způsobené chemickými reakcemi. A tak mě napadlo, že veškerým životem, nejen člověka, i když člověka jeho bytí bude předmětem několika mých úvah, prolíná chemie. A to nejen ve složce hmotné, tělesné, ale i ve sféře duchovní. Hovořit o životě je opovážlivá troufalost. Přijměte proto, prosím, moji úvahu jako ryze osobní vyznání jedince, jehož úsilí nejen pracovní, provázeli otázky života dlouhá desetiletí. Téma nelze obsáhnout, proto jsem vybral jen několik z nespočtu jeho podob, které jsou v úhrnu naléhavou výzvou. Zastavte na chvíli ten nesmyslný úprk, nevíte odkud, nevíte kam, ale řídíte se dopředu jako smyslů zbaveni. Vyzývám k zastavení. A proto jsem zařadil svá zamyšlení do několika zastavení. Zastavení první. Vznik a vývoj života na naší planetě. Zemské těleso vzniklo asi před 4 miliony let. Nejstarší rostliny, prokaryonta, tedy bezjaderné, a následná fotosyntéza před 3 600 až 3 000 miliony let. Zhruba před dvěma tisíci miliony let se objevila eukaryonta, tedy buňky jaderné. Asi před tisíce milionů let vznikly prvoci. Tyto časové dimenze jsou pro nás jen těžko představitelné. Proto používají biologové nápaditého schématu roku biologického, biologické evoluce, v němž jeden den našeho roku Představuje 11 milionů let. Jedna sekunda trvá 127 let. Podle něj Země vznikla spolu se sluneční soustavou kondenzací mezihvězdných plynů a částic někdy v polovině září před minulého roku a vývoj života začal na nový rok. První stádium, v němž neživé koacerváty získaly schopnost autoreprodukce, trvalo asi do poloviny února. Pak se začaly objevovat beztvaré be, malé buňky, podobné dnešním bakteriím. S příchodem jara vznikla fotosyntéza, až v květnu převládly větší buňky, podobné dnešním synicím, schopné využívat vody jako redukčního činidla. Tím začaly velmi pozvolna uvolňovat kyslík. Jeho malé množství dovolilo teprve koncem listopadu výstup organismu na pevninu. Revolučním zlomem tohoto vývoje byl vznik diferencovaného buněčného jádra, tedy nástup eukaryontních organismů někdy v polovině srpna. Některé z nich už vytvářely zhluky. Ovšem první skutečné mnohobunečné organismy se objevily až v druhé polovině října a teprve po 20. listopadu začaly opouštět vodní prostředí aby začátkem prosince dospěli k prvním obratlovcům a typickým suchozemským rostlinám. První savci se objevili kolem 10. prosince a žili s pověstnými druhohorními ještěry do Vánoc, kdy brontosauři vymřeli a nastoupili primáti. Vzpříjmený předek člověka zahájili jeho další vývoj na Silvestra, Kolem deváté večer a hodinu před půlnocí se našim předkům podařilo poprvé rozdělat oheň. S prvními údery hodin oznamující půlnoc vrcholí moc faraonů v Egyptě a čtvrt sekundy před posledním úderem se většina z nás narodila. Snad ještě dodám, že to, co odlišuje živé od neživého, je auto reprodukce, která trvá déle než polovinu celého vývoje a že, ač zdokonalována, zůstává završena. A teprve je to, že pro, evolu pro evoluci není směrodatný čas astronomický, ale generační, to je doba od zrodu jedince k narození jeho dětí. Uvedeným příkladem jsem chtěl poukázat na skutečnost jak časově zanedbatelný úsek vývoje života na naší planetě představuje existence člověka. Zastavení druhé, vznik a vývoj člověka. Poznatky evoluční biologie, evoluce individua, poznání, že jeho osobní paměť nastartovaná v zygotě, tedy ve sloučení o něch dvou buněk, která vznikla s jejich spojením, je závratné. Darwin který nevědomě použil Mendelovskou genetiku. Mendel a Watson a Crick eh, přinesli poznání, identifikaci a zmapování zárodečných buněk. Musím se pochlubit, tady jsem s profesorem Watsonem, s kterým jsem měl čest se setkat. Evoluce jako pohyb živé hmoty v čase probíhá mezi mantinely spirál a krikových pentlí nukleových kyselin, jež sdělují povely miliony let staré. Tento odedávný akt je aktuálně transformován do řeči buněk, jež se mezi sebou svými povrchy domlouvají naprosto tiše a toto tvořící se já zůstává otevřeno průtoku miliard molekul, jejich individuální časy jsou perfektně synchronizovány strukturami a funkcí v živé hmotě. Molekulární genetika přibližuje pochopení embryonálního vývoje a mnoho dalších oblastí života a existence člověka. Krikův a vocnův objev struktury DNA se všemi biologickými důsledky byl nepochybně jednou z největších vědeckých událostí minulého století. Počet výzkumných programů, které inspiroval, je úžasný. V biochemii vyvolal zvrat, který tuto vědu přetvořil. Genetika se stala ústřední vědou o životě na naší planetě v téměř všech jeho aspektech. Nekontroluje jenom soma, ale i pochody našeho vědomí a chování, charaktery našich osobností, náchylností k nemocem, naše stárnutí a délky životu. Její metodiky zasahují do zemědělství a potravinářství, lékařství a dalších oborů a vstupují do všech oblastí našich životů až po právo a etiku. To, co bychom měli stále považovat za zázrak, je skutečnost, že osamělá spermie a jedno vajíčko spolu s plynou a dají vzniknout lidské bytosti. To jsou první dvě a tak dál se dělící blastoméry. Z počátku nepatrný zhluk potomstva sloučené buňky usazené v děložení sliznici se stále množí geometrickou řadou. Tak jen abyste viděli, na dalším obrázku je embryo, které je dlouhé 5 mm, staré 35 dnů po oplodnění. Na dalším je embryo 14 mm velké 44 dnů po oplození, a tady konečně je embryo 32 mm a 58 dní od oplodnění. Ale to, co je závratné, je, že v určitém stádiu vznikne jediná buňka, z jejíhož potomstva vznikne mozek je to fascinující. Z jedné jediné buňky. V miniaturním temnu buněčních populací několika miliard lidských embryí na této planetě se tak děje, jako by to byla jedna z nejjednodušších věcí na světě. Z jedné tak diferencované buňky jich vznikne bilion a jsou to ony, které se stanou aparátem na myšlení a představování a snění. Ta jediná původní buňka obsahuje všechny informace nezbytné pro zvládnutí veškeré činnosti. Díky ní dokážeme číst, psát a pohybovat se, hovořit, rozhodovat, milovat, vnímat krásu. Nevíme, jak se to stalo. Objeví se v ní v určitém momentu zvláštní kvalita jakési mozkovitosti, Nebož jsou v ní potlačeny všechny ostatní potenciální možnosti jiných buněk, takže ztratí schopnosti volby, kterou disponovali její předchůdci stát se kterýmkoliv jiným orgánem? Nikdo neví, jak to funguje. Právě tak se děje v průběhu embryonálního, 6. až 10. týden po oplodnění, fetálního, 11. až 28. týden a prenatálního 29. až 40. týden vývoje života. V průměru po 40 týdnech je na světě novorozenec. Člověk, který roste a vyvíjí se do krásy, aby po letech naplněných životem, posléze stárnutím zemřel. Stejně jako všechno v ostatní přírodě prochází člověk, lidstvo, životními cykly které provází smrt. Generace po generaci jde, to, o, jde o to, jak a čím život jedinečného člověka naplnit. Smrt starce je jaksi přirozená, smrt dítěte ne. Nebyla mu totiž dána šance, aby život naplnilo, aby po něm něco zůstalo, kromě bolesti a smutku. Ten obrázek, který vidíte, je od slavného norimerského Grafika 16. století Hans griena Baldunga. Tam dole je novorozenec, krásná žena stárne, až je tam ta postava s tou kosou. Zastavení třetí, život lidského společenství. Uvědomují si nejen určitost a pomíjivost jedinečného bytí člověka, ale současně velké ohrožení života na Zemi, tedy ohrožení lidstva. Varující je konstatování nositele Nobelovy ceny Konráda Lorence. Pokud se lidstvo zahubí samo, nemusí k tomu dojít udušením, nedostatkem kyslíku, likvidací mořských řas a deštních lesů. A tady vidíte to dušení, pozvolné, říkají tomu, vzdušná stoka. Tedy udušením, nedostatkem písíků, likvidací mořský řas a deštných lesů, tady vám ukazuju, jak do San Franciské zátoky buldozer vtlačuje všechny možné odpadky samozřejmě se všemi důsledky, které to má. A také nemusí teda lidstvo zahynout, protože se postupně vystavujeme nebezpečí radioaktivity. K zániku lidstva úplně postačí, když se moderní člověk zbaví všech morálních hodnot. Před tímto nebezpečím musíme varovat stejně důrazně jako před elementárním ohrožením životního prostředí, které je výsledkem naší civilizace. Potud citace E, obrací se k veštému lidstvu, ale přesto jsem přesvědčen, že právě lékařství e, by mohlo e, zjednávat určitou nápravu tam, kde ostatní oblasti se lehávají. Dovolím si obrátit vaši pozornost několika z nejzávažnějších problémů, jehož řešení asi dneska málo kdo zná nebo nezná vůbec. Lidský věk se prodloužil a počet lidí starších 65 let převýšil počet dětí pod 15 let. Američtí vědci odhalují mechanismus stárnutí s cílem prodloužit život. V rozvojových zemích zemře každých 8 vteřin jedno dítě. Každou sekundu se narodí minimálně čtyři děti a ani ne dva lidé zemřou. Dnes je na světě téměř 7 miliard lidí a podle stávajícího vývoje populačního růstu jich bude v roce 2035 dvakrát tolik. V přilidněné Jižní Americe ničí pralesy, aby se uživila populace a rozšířil průmysl. Tím jiho američané průce zhorší skleníkový efekt. Rozvojový svět ohrozí přežití západu. Rostoucí porodnost v chudších zemích způsobí války o zdroje, zničí ekosystémy, vyvolá konflikty mezi bohatými a chudými státy, vypostí milionové migrační vlny a tím zvýší etnické napětí. Domělá etnická nenávist má pravou příčinu v nedostatku přírodních zdrojů. Velmi pravděpodobným zdrojem konfliktů se stane voda. Lze odhadovat, kam nepřátelství pokročí, až bude potřeba téměř dvojnásobná. Příčinou většiny potíží světa budou tedy dva jevy globalizace a populační růst. Zatímco studená válka byla víceméně záležitostí dvou vlád, které třímaly otěže pevně v rukou, Žádná vláda sama o sobě nemůže řešit globální krize, protože překračují její hranice. Globalizace problémů a internacionalizace informací, výroby a finančních toků naruší schopnost vlád řídit své vlastní záležitosti. V domě je možné rekombinace DNA, klonování genů, jejich sekvenování nalézání technologií genového inženýrství a zmapování 3 x 10 na 9 nukleotidových párů genomů druhu Homo sapiens si uvědomují, že přes veškeré úspěchy by bylo milné prohlašovat, že člověk není nic jiného než molekuly, což by bylo stejné jako tvrdit, že Shakespeareovy hry nejsou nic jiného než slova. Genetika rozhoduje o regulaci chemických a radioaktivních mutagenů, o vkládání nových vlastností do jejich genomů, o geneticky modifikovaných laboratorních zvířatech a rostlinách, o vnesení rekombinantních molekul do buněk hostitelů, například bakterií a kvasinek, a o jejich expresi za určitých podmínek pomocí restrikčních endonukleáz. Není pochyb o tom, že vývoj klonování a sekvenování DNA nabízí cestu poznání molekulární anatomie, fyziologie a biochemie lidského, ale nejenom lidského genomu. A v budoucnosti může být transplantace DNA častější než orgánová transplantace současnosti. Fascinuje mě to, ale současně trochu děsí, protože jsme ve svém úhrnu jenom lidé a je mezi námi mnoho nemravných. Úsilí genetiku ve světových laboratořích je nepochybně blahodárné. Asi nikdo nepochybuje o využití rekombinantních DNA technologií k syntéze v lékastí důležitých produktů, například inzulínu, lidského růstového hormonu, interferonu a dalších, a příspěvku genetiku na rostoucí produkci potravin. Nenadarmo se hovoří o zelené revoluci. Jistě nikdo nespochybňuje snahu genetiků hledat a nalézat malfunkce a defekty genů v lidském genomu, které jsou příčinou předpokládaných, někdy samozřejmě vzácně se vyskytujících, ale více než tři tisíce lidských nemocí. Bohužel morálku, která by měla uvedený pokrok provázet a vlastně mu předcházet, převyšuje negativní činnost lidstva, která se týká mimo jiné změn životních podmínek v nejrůznějších rovinách. Lidé zničili oázy nezbytné pro přežití velkého počtu rostlinných a živočišných druhů. Tady vidíte ropnou skvrnu na povrchu moře a nejde jenom o to, že ten pták zahyne, ale zahyne všechno to, co je pod tím, pod tou ropnou skvrnou. A na dalším obrázku ještě z této kategorie vám ukazuju ničení brazilských pralesů. Vidíte dělníka, který už je na půdě že jo, a vzadu, bohužel ono to barevně nevyznívá, je ještě teda brazilský prales. Takže mnoho rostlinných a živočišních druhů vyhynulo a mnoho, protože devastace pokračuje, jich zahyne. Příkladem je teda uvedené kácení a pálení deštních lesů v Jižní Americe, které poskytují nenahraditelně životní podmínky nesčetnému počtu rostlin, živočichů a mikrobiálních druhů. Vyhynou, ale tím ovlivní negativně existenci druhů na celém ostatním světě. Ničením těchto lesů jako největšího producenta atmosférického kyslíku bude kyslíku ubývat a jejich pálením naopak přibývat oxidu uhličitého, zemská atmosféra se navíc postupně ohřívá. Takové a jim podobné změny vznikající na naší planetě jsou irreverzibilní a vedou soustavně ke ztrátám genů, které se udržovaly po miliardy let a jejich ztráta může být velmi významná pro budoucí existenci lidstva tak se stává celá planeta prostředím gigantického genetického experimentu, nezávislého na nakontrolovaném výzkumu v laboratořích. Mohli bychom uvažovat o genetice a fenotypu naší biosféry. Ekosystém přece zahrnuje všechny žijící organismy v příslušném prostředí, jehož fenotyp je souhrnem aktivit všech genů, všech individuí, všech druhů. A byť se to zdá být obtížně reprodukovatelné, je fenotyp naší biosféry posledním produktem veškerých jejich genotypů, vyjadřující se v limitacích prostředí. Fenotyp biosféry není statický. Mění se přirozeně, ale podstatně více lidským přičinením. Záleží na adaptabilitě druhů, ale i tak může být úsilí genetiků zmařeno častým nerozvážným působením člověka který zejména v ekosystémech, kterými jsme obklopeni, je v podstatě jediným druhem, který rozhoduje. Přijmeme-li doktrínu, že genetika sehrává stále významnější úlohu pro přežití všech živých organismů na světě a že ti, kteří vládnou, rozhodují o neobyčejně významných otázkách bez důkladnějšího porozumění základním principům genetiky a života vůbec, Měli bychom volit vzdělané a moudré, protože oni ovládají aktivity jedinců a skupin, z nichž někteří a některé budou mít hluboký vliv na budoucnost naší planety. Zastavení čtvrté, život a medicína. Humorálně patologické pojetí medicíny, traktované empiricky, tedy postupním shromažďováním zkušeností, vydrželo 2000 let. Koncept současné moderní medicíny, redukovaný na přírodní modely, se udržuje něco přes 150 let. Co všechno se v medicíně tohoto období změnilo? Změnila se teorie medicíny. Empirické vědění a jednání se zredukovalo na metodologicky zajištěný model myšlení z léčebné vědy se stala léčebná technika. Změnil se pojem nemoce. Od orgánového defektu přes psychosomatická onemocnění k pojetí nemoci jako patologického stavu celého organismu. Změnilo se panorama nemocí. Vývoj spektra dominujících chorob zmiňuje výstižně v monografii Gesichteter Krebskrankheit Kerbl. Každá epocha lidských dějin má svoje dominující choroby. Specifické podmínky doby jim dají vzniknout podporují jejich šíření, aby spolu s jejich změnami nemoce ustoupily nebo dokonce vymizely a nahradily je nemoce jiné. Tak můžeme retrospektivně sledovat, že nemocí starověku, který charakterizuje přísné rozdělení na svobodné a otroky, bylo malomocenství. Likvidací otroctví choroba ustoupila, aniž byl tehdy proti ní nalezen lék, a nahradil ho mor, takzvaný Černý mor. Tady vidíte v obraz z poloviny 19. století, teda o moru v Aždodu ještě před Kristem. A ten Černý mor byl chorobou gotického středověku, který se šířil jeho nehygienickými městy v přesvědčení obyvatel, že je boží metlou, před níž musí zůstat každá obrana bezúspěšná. Lehkomyslný a smyslný svět e, renesance, tady vidíte v renesanci koedukované lázně, jistě se tam jenom nekoupali, nebo teda poté koupeli. A proto nemocí renesance byla syfilis. Syfilis v té době v úplně jiné formě než současná. To byla akutní nemoc, na kterou se valem umíral. E, okázalý barok charakterizuje tanec svatého víta, to je neurologické následky po infekcích většinou dýchacích cest, provázaní křečemi a těmi divnými pohyby, teda, které, které, se říká chorea. Tuberkulózy, takzvaného bílého moru, přibývalo v 19. století, ve kterém vývoj průmyslu přivodil hromadné přesídlování venkovského obyvatelstva do těsných dělnických čtvrtí velkoměst. Říkalo se jí Bílý mor. Nemocemi 20. století, zejména jeho druhé poloviny, jsou zejména choroby kardiovaskulární a nádorové. Poslední léta přinesla AIDS. Zásadně se změnil ráz nemocí od infekčních k utrpení chronickému. V rozvojovém světě umírají lidé především infekcemi. Tady vidíte hematomy na dítěti s pneumokovou meningitidou jako příklad teda infekčních nemocí. Čili v rozvojovém světě na infekce, v rozvinutých zemích ze tří čtvrtin civilizačními chorobami podíl samoindukovaných nemocí se odhaduje na 30 až 40 Tady ukazuju jeden z velmi zhoubných nádorů kožních, melanom, ukazuju ho proto, že všichni se opalujete. A samozřejmě během posledních 30 let se incidence melanomu z protože tenkrát si lidi zdaleka tak neopalovali a chodili taky víc oblečení než ty současní. Změnila se samotná původní náplň medicíny. Jejím odvěkým úkolem byla akutní pomoc, odvrácení hrozby, nemoci nebo poranění. Čas věnovaný pacientovi byl krátký. Tady vidíte krásný obraz Holanděna Bruera, který se jmenuje operace. Vidíte, že teda akutně si vyřezávají něco tomu dotyčnému řezat. Zatímco teda nové dimenze nabyly čas, i charakter nemocí objevem mikrobů vzniknul teda pojem inkubační doby. Musíme se začít vyrovnávat se skutečností, že obyvatelé vyspělých států stůňou stále častěji jakýmsi multimorbidním syndromem polivalentní geneze s už téměř nepřehlédnutelnými somatickými, psychickými, sociálními, ekonomickými a politickými důsledky. Úroveň e, urgentní medicíny stoupla, ale samozřejmě s ní stoupl i počet trvale poškozených, o, kterých, o které je potřeba se starat. Změnila se nepředstavitelně finanční zátěž zdravotně sociální péče. Další nezvládnutou změnou současné medicíny je exponenciální rozvoj informací. Od nutnových časů představuje vzestup vědeckých faktů miliony je na snadě, že záplava informací, to namaloval, je, pardon, to namaloval Jiří Slíva, vidíte, ten chaos z přemíry těch informací. Prostě běžný lékař, sestra, samozřejmě ten počet informací nemohou zvládnout. A znovu ten závratný paradox, u 80% nemocných stačí ke stanovení diagnózy to, čemu my říkáme fyzikální vyšetření, to je z pohled, pohled, poslech, poklep, co jsem vynechal. Tyto čtyři, eventuálně čich, protože někdy je něco i cítit. Nový lékař, orientovaný na řízený výzkum na lidech, navíc vyzbrojený novými technologiemi, zaměnil z ústa lékaře léčícího lidské nemoci, či dokonce celého člověka. Je příliš mnoho stínových lékařů, kteří pacienta vůbec nevidí. Medicína změnila hodnocení času. Počítáme dobu trvání operace, délku hospitalizace, obložnost, počet úkonů v laboratořích, ceny přístrojů, léků a všechno možné další. Kvalita, kvantita zhůsta nahrazuje kvalitu. Téměř jsme zlikvidovali čas žitý, či lépe prožitý s nemocnými. Z medicíny hovořící se stala medicína mlčící. To nakreslil Oldřich Kulhánek, tvůrce našich bankovek. Za těchto okolností není divu, že se nebývalou měrou ujala iniciativy alternativní medicína. Už z toho, co jsem zmínil, vypívá změna vztahu lékař-nemocní. Z osobního vztahu se zhustla smlouva o pracovním výkonu stojící na právních základech s dalekosáhlými občanskoprávními i trestně právními důsledky. V rámci už zmíněné finanční zátěže se zvažuje neomluvitelný konzum léků, přispívající navíc k přechemizování společnosti. Přitom 30 až 40 léků ordinovaných v rozvinutých zemích působí jen jako placebo. Přitom povolina, polovina světové populace nemá ani ty naprosto nejzákladnější léky. Stále často je narušené duševní zdraví. Víte, že teď v poslední době se o psychiatrii velmi hovoří. Se proje mimo jiné trvalé narůstajícím procentem civilizačních neřestí, především ve formě těch nejrůznějších náruživostí. Ale patří mezi ně v civilizovaných zemích také paradoxně nadměrná výživa. Její příčinou, je příčinou mnoha nemocí a úmrtí, přičemž nejčastější příčinou smrtí na světě vůbec je chudoba a hlad. Je zřejmé, že moderní medicína nemůže dělat žádné zázraky tam, kde hlad a špína provázejí denní život. Nová medicína by měla přenést svůj zájem z nemoci na pacienta. Měla by vzniknout nová, ovšem připomenulé si klasické Řecko a jeho kalakagateu spíše staronová představa o zdraví jako habitu a také o umění žít s nemocí. V tomto pojetí by měla medicína vycházet ze tří premis. Za prvé, člověk je přes všechny zdánlivé priority ve svém postavení na zemi jen jednou složkou života na ní závislou, v možnostech omezenou a snadno zranitelnou. Měl by se podle toho chovat, ale často bohužel nechová. Za druhé, nemoc je zvláštní situace lidské nouze, která opravňuje pacienta mít zvláštní nároky. Medicína jim může dostat jen dodržením dvou základních podmínek. Vysoké odbornosti a schopnosti řešit nesnadné situace, mravních dilemat. Tady vyvstává jedna z hlavních potíží života totiž nutnost neustále volit mezi více možnostmi. A za třetí, každý člověk vtiskuje nemoci své individuální vlastnosti a příznaky. Každý pacient, i když nemocní stejnou chorobou jako druhý, stůně jinak, po svém a ode všech ostatních se liší. Proto je třeba každou jedinečnou osobnost chránit proti jakémukoliv schematismu a proti neosobní šablonovitosti. Zastavení páté, život a mravnost se spiritualitou v medicíně. Současná medicína je úplně jiná než ta, do které jsem, se před, do které jsem před mnoha desítkami let vstupoval. Po dlouhou dobu jsem sledoval plynule se zrychlující pokrok v poznávání podstaty většiny nemocí, v jejich diagnostice i léčbě. Navzdory tomu jsem poznával, že v medicíně zůstávají okolnosti, které se za celou tu dobu nezlepšily, spíše zhoršily. Jsou to otázky mravnosti a spirituality. Příčina spočívá v tom, že mezi kulturou přírodně, přírodovědně technickou, která nám zprostředkuje vědění o člověku, a kulturou filozofickou v nejširším slova smyslu, která se zabývá věděním o postavení člověka ve světě a z toho vyplývajícími povinnostmi a hranicemi, že je stále hluboká, dokonce stále se prohlubující propast. Přitom by se právě v medicíně měly obě tyto kultury spolu setkávat, protože při všech možných analogiích s jinými profesemi je medicína ze své podstaty osobitá a zvláštní. Je totiž o nemocech, bolestech, o utrpení, o zohyzdění, o mezujících a vyřazujících handicapech, o úzkosti a strachu, o umírání a smrti. To je její neodmyslitelná součást. Smyslem jejího úsilí a jejím cílem je tedy všem uvedeným protivenstvím předcházet, pokud vzniknou, je likvidovat nebo alespoň minimalizovat. Daří se to jen z části, v některých oblastech více, v jiných méně. Závislost na mnoha ostatních nemedicínských, ale i na mnoha nelékařských okolnostech je značná. Bohužel se ale od sebe vzdalují. Ostatně platí to i pro mnohé jiné složky v současné společnosti. Protože dnešní medicína se stává stále více biotechnologií, čímž výrazně mění svůj odedávný charakter. Společně s touto změnou se změnili i všichni účastníci choulostivých příběhů, které se týkají nemocí. Pacienti i lékaři. Lékaři, vyzbrojení spoustou dokonalých technologií a už se na ně specializovaní, zapomínají nezřídka na to, že člověk a nemocný člověk zvláště je celkem sestávajícím nejen z hmoty, ale i z ducha, nebo chcete-li z těla a duše. Proto se v dříve nebývalé míře objevují v nejrůznějších odborných i laických komentářích o medicíně a zdravotnictví. Pojmy etika a morálka. V mém medicínském mlání se o etice tedy ani o lékařské mravnosti téměř nehovořilo a nepsalo. Mravnost v medicíně byla jakousi samozřejmostí, která, kterou studenti a mladí lékaři přebírali od svých učitelů. Lékaři byli poctiví sami v sobě a pro společnost byli úcty hodní. Medicína byla profesio ad honorem. Dnes je etika předmětem výuky a zkoušky na lékařských fakultách, je teoretickým návodem, jehož zvládnutí i se zkouškou na výtečnou, ale vůbec nezaručuje, že se úspěšný absolvent bude chovat v klinické praxi mravně. Výukou etiky podle mého přesvědčení totiž nenaučíme, vlastně ani nemůžeme naučit lékaře potřebné morálce. Vlastní morální výchova medika a mladého lékaře. Proto musí být od počátku vedena příkladem, který je mravně pozitivní, i když vychovávají i příklady negativní, které se nemají utajovat, a zakládá v každé jedinci osobní morální vědomí, umožňující nacházet jak motivaci jednání, tak hodnocení vlastních skutků správným směrem vychovaným svědomím. Nestačí léčit nemoc, ale nemocného člověka. Stačí být upřímný a přiznat si, jakou část z celkové péče o nemocného věnujeme jeho tělu a kolik jeho duši. V mém pojetí by mělo být přijetí povinnosti posílit ducha nemocného jeho úzkostí svíranou duši a obavami pronásledované duše jeho blízkých nedílnou součástí medicínské praxe. Pokud přijmeme Definici spirituality za svou a platnou i ve zdraví, jak by spirituální složka péče o nemocné, zvláště těžce nemocné a umírající, mohla chybět v medicíně. Jak by mohla chybět v situaci, ve které se jedná o život. Chybí-li, vystavujeme pacienta jedné ze zlých životních situací, pocitu izolace. Je třeba si uvědomit, že život každého z nás je sledem izolací. Izolace nás provází od narození do smrti. Provází nás izolace od lidí, od míst, zvířat, věcí, až po izolace od ideí. Izolace je už narození, izolace z matčina těla. Odstavení od prsu, ztráta členů rodiny, spolužáků, přátel, nejrůznějších míst, zálip, aktivit, ale také porušení slova, slibu, zrada a mnoho dalších izolace utvářejí naše charaktery. Jimi rosteme a sílíme, nebo naopak slábneme. Konečnou izolací je umírání. Náročnost izolací je různá, liší se jejich dopad, ale izolace umírání, provázená samotou, opuštěním druhými, pocitem, že v tom zůstávám sám, je izolací nejhorší. Lékař by ji nikdy neměl připustit, a jedinou cestou k tomu je právě dodržet principy spirituality, kde je odpovědnost medicíny, lékařů, sester i ostatních zdravotníků, je-li péče omezená pouze na tělo a duše zůstává opuštěná. Moderní medicína má k dispozici mnoho způsobů komunikace, prostřednictvím všemožných přístrojů, ale společně s jejich nárůstem se vytrácejí vztahy. A právě ty má zajistit mravní a spirituální postoj k nemocným. V mém pojetí ho mohou zajistit tři základní okolnosti. Empatie, slovo a dotyk. Lékař, který nesoucítí s pacientem, nemůže být dobrým lékařem. Význam slova není třeba obhajovat. Jeho neobyčejný význam je nespochybnitelný obsahem i formou. Ale právě tak velký a po mém soudu spirituální význam má v medicíně dotek. Už od dávných časů. Ostatně i v běžném životě je velká část vztahů vyjádřena nejen slovy, ale i dotykem. Od prvních chvil po narození mezi dítětem a matkou přes náruč a pohlazení rodičů, podání ruky při setkání a při stisku ruky stvrzujícím slib v dospělosti, obětí a polibek. Polibek Mělenců, to je špicvegův obraz z poloviny, e, jmenuje se ten obraz správný uhel. E, a, a tak dál, a tak dál, to už si samozřejmě můžete domyslet sami. A vůbec nezáleží na tom, jestli je těžce nemocný nebo umírající jedinec věřícím. Ostatně mnoho z nich a jejich příbuzních se v nouzi obrací k Bohu a hledají u něho pomoc. Mám nebo znám to dobře z vlastní zkušenosti. I nevěřící potřebuje podporu k tomu, aby nalezl v hraniční situaci života vnitřní vyrovnání. Lékař by při takové podpoře měl být jedním z hlavních pomocníků a někdy zůstává jediným. Zastavení šesté, život, věda a umění. Umění má v mém přesvědčení pro kvalitní život a pro kvalitní život vědce a umělce zvláště neobyčejný význam. Vztah vědy a umění má mnoho facet. Zásadní je jejich společný zájem o život. Věda se stejně jako umění snaží pochopit ho a sdělit v jeho celistosti. Mezi vědou a umění nejsou zásadní rozdíly. Liší se navzájem jen metodami, které používají. Věda vysvětluje to též, co umění spodobuje a společně otevírají cesty hodnotnému životu, jsou bytostnou potřebou ducha, obohacují jedince i společnost. Jsou schopné si navzájem pochopit, protože zcela shodně vyžadují dokonalou oddanost, zaujetí, osobní odvahu, odhodlenost a úsilí, odpovědnost, fantazii a intelekt, které uzrávají v samotě ducha, a neprávě zřídka se zevnímu pozorovateli jeví jako posedlost. Znám mnoho posedlých vědců a mnoho posedlých umělců. To je taky v obraz přírodovědce, který je uzavřen ve svém prostoru, posedlý, nic jiného neznám. Lékaři a umělci hledají mosty mezi třemi základními elementy bytí. Vlastním já, bližními a vesmírem. Výstížně to vyjádřil Marcel Proust v čase opět nalezeném. Jen prostřednictvím umění můžeme jít ze sebe a dozvědět se, co vidí někdo druhý ze světa, jenž není stejný jako náš a jehož krajiny by nám byly zůstaly právě tak neznámy jako krajiny na měsíci. Místo toho, abychom viděli svět jediný, svět náš, vidíme ho dík umění z mnohonásobení tady vidíte lekníny Monetovi, Žaven, impresia, ten dojem, to, co sami nevidíme, když nám to někdo neukáže, ne, nedá vlastně na talíři. Viděli bychom jen svět jediný, svět náš a dík umění, umění ho vidíme zmnohonásobený a kolik je originálních umělců, tolik máme k dispozici e, světů, které jsou navzájem odlišnější než světy otáčející se v nekonečnu a které k nám vysílají své zvláštní světlo ještě dlouhá staletí po tom, co vyhasly jeho zdroji ať už se jmenoval Rembrandt, to je jeho autoportrét, nebo Fermer, to je jeho ateliér, eh, Shakespeare či Dante, Parles nebo Bramante. Ale stejnou snahu, jen zdánlivě praktičtější a proto teda všednější, má věda i medicína. Dešifrovat umělecké dílo a jeho lidský obsah chce víc než povrchní pozorování v každém uměleckém díle je možné objevit právě tak, jako v lidské tváři a pak samozřejmě navíc v tváři ustrašené a trpící, kromě podobnosti a krásy i stopy duše. Krásné se nestotužňuje s příjemným. Může přinést i velké hoře. Už se svázané jsou věda, medicína a umění se smysly. Pohleďte na jeden z obrazu cyklu Oldřicha Kulhánka nadepsaný biblickým výrokem Poncia Piláta Ekcehomu. Každý z nich ten z těch listů je inspirujícím a vyčerpávajícím zamyšlením nad lidským nitrem, vyjádřeným okem a výrazem tváře. Na všech těch sedmi listech oslovuje vnímavého jedince srovnání oka dítěte s okem starého člověka, a je závratné domýšlet si oblouk života, naplněný věmi a zkušenostmi, radostmi i utrpením, který se mezi pohledy a tvářemi dítěte a starce klene. Oči jsou významným rysem každého člověka. Jimi vyzařuje své nitro. Platí tu Gojovo, jsou lidé, jejichž obličej je, nej, je nejnestoudnější částí jejich těla. To je zas obraz Brůvora, teda vynikajícího Holanděna 17. století. Jen v očích, živých očích, můžeme sledovat míru zvědavosti, radosti, nadšení, dobroty a lásky, ale i nechápajícího údivu, zklamání, strachu, úzkosti, bolesti a zla. Mrtvé oči vyhasínají. Chci tím naznačit, že povinností nás všech, kteří děláme tuto dobu je nejen mrtvým zavírat oči zlehka, ale stejně je mě otvírat oči živým. Ono nestačí se jen dívat, je třeba vidět, protože jinak necháváme mnoho věcí na stěnách, stromech, blažbě, všude, kudy chodíme nepovšimnutých. A lidé mohou být vždy slepí pro věc, protože je dost velká. Stejně tak nestačí jenom naslouchat, ale je třeba slyšet. A tak jen vědomně se dívat a slyšet, vnímat a sbírat, třídit a chápat, vede k rozhodnutím a následným činům, ale také k nabádavému snění. Ono je totiž dvoje snění. Snění prázdné a snivost. A stejně jako zrak, i schopnost slyšet je vytvořena už při narození a uspokojení. Při hudbě a zpěvu je možné pozorovat už u některých malých kojenců. A tak se dostáváme ke vztahu slova a hudby a každý z nás dobře zná představy, jaké nám hudba dovede navodit. Právě tak významným smyslem je hmat soustředění do úkonů rukou. Ještě jednou jsem použil sdělení mistra Kulhang. Ne, to je špatně ne, tak to mám špatně si Ale no tak můžu to přeskočit. To je teda mistr Kulhánek, kde teda ty sepjaté, pevně sevřené prsty na jeho listu, prsty svraskalých rukou, které se blíží věčnosti, nabízejí každému představu vlastní. Jsou to ruce sepjaté v děkem z prožité lásky a dobroty, unavené z pracovního úsilí, Ruce díků vzdání, modlitby, ruce prosící za život či o kousek chleba a trochu lásky. Mohou být těmi či o němi, protože právě lidské ruce, dotyk jejich prstů a dlaní mohou být výrazem něhy i krutosti. A stejně tak jako ruka, tak také slovo dokáže být prostředkem či zbraní z nejsilnějších v dobrém i špatném směru. Z kontextu. S mojí dnešní úvahou se nabízejí teda dvojí ruce. Ruce umělců a ruce lékařů. Ruce výtvarníků sdělují duše bytostí a atmosféru krajin, které by nám bez jejich vnímání unikaly. Ruce muzikantů přináší oduševělou zručností posluchačům, sluchem a duší vnímanou krásu. Symbolemi rukou lékařů mohou být ruce chirurga, měžně se dotýkající lidských tkání. Sentenci profesora Jiráska lze zcela jistě, to byl slavný český chirurg, ze všeobecnit na celé lékařské umění. Nemohu se ubránit přesvědčení, že jsou ruce, které v ráně působí dobře a takové, které tam dělají zle. Když si připomínám první, vždycky se mi vynoří ruce, které v pravém slova smyslu běží lehce ranou, jako by se jí nedotýkaly. A když myslím na ty druhé, jde mi na mysl, že jsou lidé v jejich rukou květiny brzy vadnou. Blahodáné působení umění jako součást léčby nejrůznějších chorob a patologických stavů je dobře známy. Arteterapie v různých, v různých formách se šíří po celém, de, celém de světě. A pak je tu ještě jedna podstatná schoda, kterou pro medicínu vystihuje ve velmi populárním románu doktory Erik Segal. Při lékařském vyšetření neexistuje žádná technika, ať je to stetoskop, rentgen nebo mikroskop, která by plně nahradila lidské smysly. Základními nástroji vyšetřením budou vždy slovo uč, oči, uši, nos a ruce. V čem se odlišují nástroje umělců? A v přirovnání k hudbě Segal pokračuje. Tělo je symfonií zvuků, které, jestliže jsou sladěné, hrají živou melodii a jsou-li disharmonické, naznačují, že někde v orchestru těla je nástroj, který hraje falešně. Na počátku činnosti vědce, lékaře i umělce je prvotní údiv, jakási zvědavost to zrušení. A já jsem opravdu přesvědčen, že duše dobrých vědců a lékařů jsou stejně vzrušivé jako duše umělců. Bez vzrušení, které zakládá cit, by nebylo dokonalého umění ani dokonalé vědy. Bez vzrušení, které zakládá vztah k celistvému člověku, by nebylo dobré medicíny. Právě přítomností citu se liší medicína i umění od většiny ostatních lidských činností, jejichž úspěchy zakládá téměř výklad, výhradně myšlení. Chybí v nich cit. Jen základní rozdíl však mezi, jeden základní rozdíl však mezi vědou a uměním přece jenom existuje. Věda staví na poznání druhých. Ta mají často jen dočasnou nebo alespoň stále doplněnou platnost. Naproti tomu dosahuje umění ve svých vrcholných dílech cíle trvalého. Proto může být staré v, uměním, v umění působením na lidský cit mladé a stále platné. Takže zatímco vědecké poznání je neustále překonáváno novým, může být účinek uměleckého díla stále znovu jen opětován. To nutí posuzovat umění velmi opatrně. Minulá extravagance se stává klasikou současnosti. Poslední období vývoje lidstva zdůrazňuje zejména rozvoj intelektu. Život se stává stále praktičtější a příležitost získávají aktivní, už se vzdělaní jedinci, dokonale vyškolení pro určité povolání. Ideál širokého všeobecného vzdělání se vytrácí, i když je zřejmě žalostná ubohost jednostranně zaměřeného ducha. Omezený rozhled snižuje nazírání a stoví do života nevnímavé jedinci. Poškozuje to jejich vlastní osudy. Už George Bernard Shaw o tom napsal, nikdo nemůže být toliko specialistou, aniž to přitom není v právém smyslu slova idiot. Ono totiž ducha a smysly od sebe oddělit bez poškození osobnosti nejde. Nejen intelekt, ale i vnímavost. A tady s vám chci ukázat ještě jeden ten ošklivý obrázek. Asi byste tomu nevěřili, ale je to tak. Oba jsou to chlapci, malí. Ten obrázek v vlevo, na který se díváte, je z učebnice slavného patologa, prvního profesora patologické anatomie na rozdělené Karlo univerzitě Jaroslava Hlavy. Z jeho učebnice, učebnice patologie a mikrobiologie, z roku 1897. Ten druhý obrázek je z naší kliniky z roku 1997. Představte si, že těsně před přelmem století nebo tisíciletí chodil po naší zemi, po, po prostředí, chodilo dítě s takovýmto nádorem. A nikdo nic přišel na klíku takto, v tomto stavu. To je o té morálce, to je o té všímavosti, to je o té hrozné superspecializaci, která nás odvádí od toho pohledu na to ostatní. A teď přicházím už teda k poslednímu. Eh, z, skončil se tím nejen intelekt, ale i vnímavost. A tady cituji slavného angličana Whiteheada, když porozumíte všemu, co se týká slunce, ovzduší a otáčení země, přece jen vám může ujít záře zapadajícího slunce. Jak silně právě vědec a lékař potřebuje vnívat takové západy. Mnozí lidé žijí pouze ze zdrojů sdělovacích prostředků a co v nich není sděleno, to pro ně neexistuje. Tak se vytrácí ze života nezbytné hledání, nežádostivé, ale bádavé, které dokládá, že život není jenom k zábavě, ale často k třízni a také k okouzlení a k úžasu, ke kterým vede setkávání s krásou. Albert Einstein mínil, že jsou jen dvě oblasti, pro které stojí za to žít. Věda a umění. Je to trochu nadnesené, že jo? ale v podstatě tím vyjádřil nejen rovnoprávnou a doplňující se hodnotu obou součástí lidské existence, ale povýšil je na dvě kategorie, které společně vytvářejí kategorii novou, vyšší, totiž kulturu, v pravém slova smyslu, jejím kulturu jako lidské bytí v celku ne jenom umění. Často se říká věda a kultura, jako kdyby věda nepatřila do kultury. Myslí si tím umění, to je nesmysl. Já mám pocit, že už jsem přetáhl čas. Ještě bych vám býval tady něco přečet, ale už nebudu, abych nezneužíval. Tak já nevím, jestli jsem splnil představy pana profesora Hobzy. Každopádně jsem přijel rád a rád jsem vám sdělil některé své názory, které sbírám v srpnu 85 let. Děkuji